příjemný odpočinkový. Ihned po předání nové přístavby piaristické koleje městu Litomyšl otevřela se v přízemí výstava Místa architektonického vzdoru. Litomyšlská veřejnost tak dostala šanci si novou stavbu poprvé prohlédnout. Autor výstavy Petr Wolf představuje téměř stovku progresivních staveb české architektury z let 1990 až 2013. Mít výstavu při této příležitosti, když se otevírá další cenný dům, který potvrzuje postavení Litomyšle jako nejlepšího nebo nejvýznamnějšího místa v České republice, které pečuje o soudobou architekturu a o starou architekturu a její rekonstrukce, tak to je pro každého čest, pro každého autora výstavy. A já jsem velmi rád, že jsem dostal možnost představit tuto výstavu právě zde. Architektonická výstava se soustřeďuje na veřejné stavby postavené od roku 1990 do roku 2013 v obcích a městech s maximálně 20 tisíci obyvateli. Takto ucelená sonda do kvality stavění v menších sídlech je zřejmě první svého druhu. Petr Wolf se problematikou zabýval v rámci grantu Architektura mimo tradiční centra, takže mohl objet Českou republiku a sledovat stavby, díky nimž se některá místa zviditelnila. Doslova se dostala na architektonickou mapu světa. Mezi 90 představenými realizacemi je nejčastěji zastoupena Litomyšl. Ve výběru má 8 staveb. Já myslím, že Litomyšl se stala fenoménem, a to nejsem první, kdo to říká. Je to taková výkladní skříň moderní architektury u nás a je to především díky bývalému starostovi Mirkovi Brýdlovi, ale pak i jeho následovníkům. A myslím si, že je zatím spousta velkorysosti a odvahy a i schopnosti ustát si svoje názory proti úředníkům, proti památkářům, proti dalším lidem, kteří velmi často a zbytečně by takovémuto hnutí nebo vzniku takové architektury bránili. Výstava se snaží postihnout především architektonická díla sloužící veřejnému prospěchu, ať už jde o školy, vzdělávací a výuková střediska, obecní úřady nebo domovy pro seniory. Věnuje se také dopravním stavbám, veřejným prostorům či průmyslové architektuře. Jde tedy o velmi široké typologické spektrum. Já si myslím, že jako úžasná stavba je tady ten Pleskotův pivovar zámecký a ta jeho proměna. Dovolte mi spíš zopakovat to, že Litomyšl je fenomén. A podobně třeba jako fenomén první republiky, kdy vznikla řada velmi kvalitních staveb, měl za následek, že potom i ti průměrní architekti, projektanti a stavitelé stavěli relativně velmi kvalitně, tak já myslím, že i to se projevilo v Litomyšli. A že i ta v úvozovkách obyčejná výstavba, tedy díky tomu, co se tu stalo, je vlastně na velmi vysoké úrovni a velmi kvalitní a i rozvoj města se podle mě ubírá naprosto nevídaným a perfektním směrem. Text k výstavě říká, že zhruba pětina z těchto staveb byla postavena nebo navržena ještě v 90. letech minulého století, kdy soudobá česká architektura po 4 desetiletích odtržení od světového vývoje teprve hledala svou novou, autentickou podobu. V 21. století zajímavé realizace výrazně přibývají, což do jisté míry souvisí také s nástupem nové tvůrčí generace. Výstava Místa architektonického vzdoru Česká architektura 1990 až 2013 je v přístavbě piaristické koleje v nové městské síni v Litomyšli, otevřena už jen do 31. října, vždy pouze v sobotu a v neděli. Připomeňte, za jakých okolností, kdy a kvůli čemu jste přišel do Litomyšle? Mě jsem pozval nakladatel Láďa Horáček, když tady kupoval portmoneum, budoucí Váchalovo muzeum, a to bylo díky tomu, že už jsme se nějakou dobu znali, já jsem předtím pro něj projektoval, to byl vlastně můj první projekt interiér knihkupectví v Praze, a portmoneum, to byla vlastně taková první moje památková zakázka, byla to krásná práce, všichni jsme se na tom učili a bylo to dobrodružství.